Tak, ahoj lidi, toto jsem já, váš milovaný CZ Radim 5000, ukázal jsem svoji tvář, omlouvám se za to světlo za mnou, já tady mám okno a to nejde nějak udělat a já vám chci oznámit, že jako kdyby ruším tenhle můj probíhající účet na YouTube a vytvářím si nový. Z tohohle důvodu, že prostě já jsem tenhle účet spíš používal, že mám deal a používal jsem ho na začátek spíše když jsem si tam chtěl dát nějaké oblíbené video, nebo když jsem si tam chtěl nějakou písničku, takto. A jako tam to nejde udělat jako, že byste si jako změnili jméno a ty podrobnější informace. Kdyby to šlo, tak já bych klidně pokračoval. Ale samozřejmě nemusíte se bát, pokud mě někoho sledujete, bavím vás, tak já budu pokračovat ve většině těch let's playů, co mám rozdělaný určitě. Tak tam budu mít jako odkaz většinou na ty bývalý části. Co ještě bych do tomu řekl? Tak pokud mě jako vás bavím, tak prosím, dejte mi odběry i na tom kanále. Případně mě už jako sledujte tam, protože tady, pokud teda něco ještě fakt se mě nepovede vymyslet, že jak to přejmenovat, a co myslím, že ne, tak tady už nebudu prakticky vůbec lézt. Tak, potom počkat, a jo. Tady teďka někde nade mnou by se měl objevit odkaz na ten můj nový účet. Jo. Teďka nevím. Co bych ještě řekl? Budu určitě natáčet zase ten Minecraft, budu prostě všechny ty let's play dodělávat a jsem teda fakt jako rád, že mě jako sledujete, když jakoby hodně lidí řeklo, že mám nějakých 1300 zhlédnutí, fuj, to je málo, 10-11 odběratelů, ale pro mě to jako vážně moc znamená. A hrozně mě to baví, jak jsem to zjistil, že takhle můžu natáčet. Taky si myslím, že jste si mě jako takhle nepředstavovali, to úplně pokaždý je. Já fakt nevím, co bych teďka řekl, ještě jsem něco potřeboval. Tak prostě, kdybyste mi někdo mohl poradit, třeba víte, že tam třeba jsem něco jako přehlídl, že to jde nějak změnit, to nastavení toho účtu, tak určitě bych byl strašně moc rád, kdybyste mi to řekli. Jakože klidně začnu jako od znova, ale bylo by to super. Tak. Jo. Teďka to bude asi všechno, co bych vám jako tady tomuhle mohl říct. Tak budu určitě natáčet dál. Doufám, že zase se budete na mě dívat, že to vás neumrzí, že jsem tady změnil ten účet. Ale jako potřeboval jsem to. Tak jo. To je asi pro dnešek všechno. Taková malá informačka. Tak se mějte a sledujte mě. Čau.